Zdravím, kamarádi, přes detektory a hledání. Dneska jsem se vypravil na toto místo, kde se udala ta největší bitva, co tady v okolí byla. To vlastně bitva, kde bojoval ten slavný generál Laudon, kterým se rojí ty písničky. Je to velký vojevůdce. Dostal, myslím, až tam nějaký kříž Marie Terezie. Působil tady, umíl mnohem v Jičíně. A podíval se na spousta významných stavbách, jako je třeba pevnost Terezín a ostatní. Takže tohle písmo, teda tohle místo je vlastně velmi cenné, historické. Já tady zkusím nenápadně tady po těch lesích trošku pochodit. Terén je tady opravdu letní, takže uvidíme, jak se tam budu v tom mouští plazit. No, uvidíme, co bude. Přináším vám do videa samozřejmě záběry, jak to tady vypadá, abyste měli taky nějakou představu. Zbytek si můžete hledat na internetu. To, co v pozadí za mnou stojí, to je vlastně památník na jeho počest. Jmenuje se Černý kříž. Mašovac 1958 a vlastně k likvidaci konvoje, na kterou pruský král vlastně čekal, protože šlo o to, že on pod zkušeností, že ty jeho menší vlastně oddíly byly neustále přepadány právě Laudonem a dalšími, tak vlastně se rozhodl, že soustředí obrovský konvoj s proviantem, střelivem a dalším potřebným materiálem pro obléhání Olomouce, pro tu svoji armádu, která tam vlastně byla dislokována. A byl to asi 20-tisícový transport, vlastně kolona, která vlastně přepravovala tento materiál. Ale tato armáda byla poražena u Domašova a došlo vlastně k totální likvidaci tohoto konvoje, který vezl vlastně strategické zásoby, které Prusáci nutně potřebovali k tomu obléhání Olomouce. Další nalez zabijácký hrozně sekačky, teda z traktora. Nějaký řepík, ne? Co jsem řekl, řepík? Tak asi desátý. Naše signál. Trošku po. Toto. Mohlo by z nějakého ke zbraně. Mám tady opět kvalitní nález. Bylo ocelovou trubku. Jsem našel první známku bitvy. Je to tato koule. Podívejte se na ten terén. Jo, to normálně je bažina. Ale tohle je místo, kde vlastně probíhaly ty reálné boje. Nechtěl jsem tam jít, bo tam je fakt bažina. No ale asi budu muset, no. Takže jdu do toho. Jdu do toho znova, jsem šťastný, že tam můžu do toho vlézt. Ani vám nemusím říkat, tak krásně se v tom hledá. Tak vidíte se na ten terén. To je nátěr. Mám velké utopil gumáky. To je takzvaná kapradinové údolí. No, takže jdu dál.
Takže v bažině první nález. Toto. To je jejich válečná zbraň. To jsem si myslím úplně jistý. Takže jsem na správném místě, to mě těší, protože mi bylo divné, že na té louce a tam v lesích nebylo vůbec nic. Takže jdeme dál. A máme tady mňamku. Cestička doprovázená jahodama. Ještě zelená. Na druhé straně, tady je dobrá. Tak, letošní první. Cukru teda nic moc. Tady dodržovali bezpečnost. Krásný zámek, jak cip. To byl silný signál, barevný. Na další koule. Kuličkov. Takže vzhůru zase lesu. Opět ten les. Jo, tady asi nikdo nehledal, tam to na té louce vypadá, že nám někdo šmejdil. Čistý železný signál, to je nějaký hrot. Nevím. Čistý signál 95. Au. To je nějaký přívěšek, ne? Nevím, co na tom je. To doma. Tím uvidím. Kopne světlice. Tohle asi v pruské armádě nepatřilo. Tato velká bitva se táhla od Horních Dolních Guntramovic přes Novou Vesku až do místa Domašov na Bystřici. Hladon čeká na to nepřítele u těch Guntramovic, což vidíte na mapě. Tady si můžete podívat, že vlastně Hladon, když měl ještě 6000 mužů jenom, tak vlastně čelil obrovské přesile. A věděl taky, že konvoji, tou pruskou konvoj spěchá na pomoc 5 praporů o 20 000 muží a to pod vedením generála Hansena Joachima von Zeithena, který šli vlastně ze spod. Na Novou Vesku. Samozřejmě bitva začala kolem těch Guntramovic a přitahovala se dál a Laudon vlastně se přidal k té bitvě až vlastně směrem od Domašova, když to táhl vlastně se svými vojsky na Novou Vesku. Jakmile vlastně zjistili pruská vojska, že zde jsou vlastně ze všech stran vlastně rozbíjení dělostřelectvem a vlastně těmi rakouskými vojáky, tak prostě došlo k tomu, že tato bitva skončila během 7 hodin a Laudon tuto bitvu vyhrál.